viděli, kdybyste viděli teda. Dělej, jeď! Ježiš, dělej. A můžu to tam hodit? Ne, jo, ne, můžu to hodit do víčka. Inde o to! Inde! O taká! Inde, prosím. Jdeme! Už jsme u Faceu, jdeme! Tak! Tak je sotí. Ondro, stávej, stojíš. Pohodně. Myslím, že teď mám... Dneska píska, že? Ale jsem si zvedla taky, ty krávo. Máš kudratý vlasy, stávej. Zavřu nám ve večerce. Dělej. Zvedej se, do prdele, zvedej se. Zvedni se do prdele, Andrea! We are the champions, my friend. Jako! Panáčko! Vydevek Číňanům, debilu, nebo jak to říkala. Číňanci pitomci. Ne, Japonci pitomci. Japonci pitomci a ty jsi bouhla do hlavy z kerele. Kam to říkáš? Kam říkáš, že máme jít? Doprava. Ne, dělej. My jdeme doprava, jako doprava, já už jsem se náprdlišek. Jsme do Zlatovský někam. Když jsi natáčela, když jsi chcela, ani když jsi pila, ty jsi poslušela kalhoty. A koukně jako, to nemůžu jít takhle, tak to musí... Ty kráva! Ty jsi kráva! Ale to... Ano, co jsem prvná ty dělala s párem? Já jsem to znamená a povídáš si s ním. On namoře... Ty píčo! Jsem namořávačko! Ona s ním mla! Je pryč! Je pryč! Ahoj lásko, ahoj! Ahoj! Tak tě kousne krávo! Ježíš, to samotný vezem se domů! Ona mu dala ti